přednáškové místnosti. A abychom se společně postupně dostali do toho designového výzkumu a do service designu, který se dělá s lidmi z marginalizovaných skupin, tak bych se vás chtěla zeptat, co si myslíte, že je na té fotografii. Nemusíte odpovídat, spíš tak si to nechte projít hlavou a taky se zkuste zamyslet, jak vlastně tato fotka může souviset s tím, o čem si budeme dneska povídat. Nebo teda především asi já budu povídat. Protože vás nevidím, což je taková jako frustrující situace, tak nevím, jak jste na tom, ale ti, kdo jste hádali, že jsou to gumové rukavice, tak jste hádali správně. Je to fotka z minulého týdne a je to fotka z mojí stáže, kde jsem byla v pečovatelské službě na jednom výzkumu. Dělala jsem zúčastněné pozorování se seniory a seniorkami, kteří žijí v domácnostech a potřebují asistenci pracovníků v sociálních službách, především pečovatelek. Tímhle tím bych vlastně chtěla říct, že pro mě to byla úplně nová zkušenost a myslím si, že je to jedna z těch charakteristik vlastně, která se týká toho designového výzkumu nebo service designu obecně, že co projekt, to v podstatě nějaká nová zkušenost. O čem bych dneska ráda mluvila a budu ráda, pokud do toho budete vstupovat. Úplně na začátek bych chtěla malinko teoreticky ukotvit, co je to design thinking, úplně malinko a říct, jaký je místo designového výzkumu v designovém procesu, abychom se nějakým způsobem dostali na jednu loď. Já jsem se zkoušela zjišťovat, kdo z vás tady sedí, kdo tu přednášku bude poslouchat a zjistila jsem, že je to publikum poměrně nesourodé, že jsou mezi vámi odbornice a odbornice na service design, kteří to studujete, ale že možná s námi jsou i lidé, kteří se tady té oblasti nevěnují. Takže jsem vlastně zařadila nějakou úplně kratičkou, nechci říct teorii, ale spíš takový úvod, abychom byli všichni na jedné lodi. Chtěla bych říct něco malinko o sobě, protože si myslím, že je důležité, abyste chápali, z jaké pozice se na ty věci dívám, jakých dovedností využívám a jak jsem se k tomu dostala, protože zrovna u toho designového výzkumu a u kvalitativního výzkumu vlastně to, odkud člověk pochází, může poměrně jako ovlivňovat způsob, jakým pracuje. Takže vám řeknu něco víc o své praxi. Těžiště té dnešní přednášky vlastně bych chtěla postavit na praktických příkladech, především těch výzkumných, ale pak jsem si říkala, že se nebudu omezovat jenom na ten výzkum, ale že vlastně se pokusím na dvou projektech ukázat v praktických momentech celý ten designový proces, abyste viděli, jakým způsobem se to prostě rozvíjí a navazuje to na sebe, co jsou limity, co jsou možnosti, co se nám povedlo, co se nám třeba i nepovedlo. Takže to bude těžiště té přednášky a nakonec vám řeknu, co bych byla moc ráda, kdybyste si z toho mého vystoupení odnesli. Takže to je program, uvidíme, snad mi to vyjde tak nějak na hodinu. Protože tak doufám, že někdo z vás třeba má nějaký svůj výzkumný problém nebo svůj projekt, který by chtěl sdílet, nebo se budete chtít na něco zeptat, nebo budete chtít něco kriticky komentovat, což mám zvlášť ráda. Připravila jsem slajdo, vaše kolegyně by vám to slajdo mohla poslat i do chatu. Link, předpokládám, že většina z vás zkušenosti se slajdem má. Takže to nechám chviličku. Nevím, jestli to můžete poslat do toho chatu. Já totiž ten chat nevidím. Tak. Tak, doufám, že kdo zvažoval a nějakým způsobem se zapojit na slajdo, se dostal. Kdo ne, určitě je možnost otázky nebo komentáře pokládat do chatu. Jsme domluvené, že mi kolegyně od vás katedry přečte, abych na ně mohla reagovat, což bude zvlášť zábavný, když vlastně to neuvidím dopředu. Tak. Úplně na začátek jsem si připravila takový z mého pohledu poměrně škaredý obrázek.
Možná přemýšlíte, proč přednášku o designovém výzkumu uvádím takovým škaredým obrázkem a co to vlastně je za obrázek. Možná někteří a některé z vás, kteří studují například psychologii, tenhle ten obrázek znáte. Tenhle ten obrázek vlastně se jmenuje smyčka řešení problémů a v takovém jednoduchém schématu ukazuje, jak my jako lidé řešíme problémy. Začíná to nahoře u toho chlapíka, který drží tu lupu a právě zjistil, že má nějaký problém. Potom to pokračuje dál překvapivě, a to znáte ze své praxe, tím, že my zkoumáme, jaký máme možnosti, jaký jsou okolnosti toho problému, prostě všechno, co se toho problému týká. Potom vybíráme nějaké nejvhodnější řešení, kterým bychom ten problém mohli vyřešit. Odzkoušíme to, jestli to funguje nebo nefunguje, a pak zhodnotíme, jak to dopadlo. Když to nefunguje, stále máme problém a ta smyčka vlastně jako pokračuje dopředu. Často je to smyčka, která se děje úplně nevědomě, nereflektujeme, že takovýmhle způsobem vlastně fungujeme a že nějakým způsobem vlastně postupujeme podle stejného schématu. Ten důvod, proč vlastně já jsem si vypůjčila tady tohleto schéma z psychologie, je ten, že ve své podstatě pro ty z vás, kteří neznají nebo které neznají ten designový proces, poměrně dobře kopíruje ty jednotlivé fáze toho designového procesu. Když ještě si překliknu, tak vlastně uvidíte, že v tom designovém procesu, který se ale netýká, a to je poměrně klíčové, našich problémů, jako nás, jako jednotlivců, ale vlastně snažíme se řešit nějaký problém nebo potřebu skupiny lidí, v jejichž botách obrazně řečeno nechodíme, jejichž problémy neznáme a jejichž problémy potřebujeme prozkoumat. Takže v té první fázi, v té takzvané explorační fázi nebo poznávací fázi, zjišťujeme vlastně, co se vůbec děje, jaký je to problém, proč je potřeba ho řešit, kdo ho potřebuje řešit, koho se týká, co trápí lidi, kteří ten problém mají, jakým způsobem ho zakoušejí a co je důležité u toho designu například v těch službách pro veřejnou sféru, tak tam je poměrně důležité mapovat kontext, legislativu, instituce a záměr těch institucí, které poměrně často jakoby v tom systému hrají velmi důležitou roli oproti tomu, s čím se setkáváme například, když vytváříme nějaký produkt jako výhradně nebo službu výhradně do komerčního světa. Potom, co ten problém nějakým způsobem zjistíme a poznáme, popíšeme, přichází na ideace. Ideace je soubor aktivit, které můžeme dělat poměrně jako systematicky, není to žádný magic, jak jsem si původně myslela, když jsem do téhle oblasti vstupovala. A snažíme se vygenerovat v podstatě na základě těch dat, které máme z té poznávací fáze, co nejvíc možných řešení. Hledáme prostě, jak by se ten problém dal řešit. Potom nějakým způsobem z těch řešení vybíráme ta, která přinesou největší užitek, ideálně, co se týká jakoby například s nejmenším počtem zdrojů a taky v nějakém jakoby kratším čase, aby to nebyla úplně dlouhodobá záležitost, anebo si to očkálujeme tak, že si vybereme nějaká, která se podaří realizovat v krátkém čase a nastavíme si nějaký dlouhodobý cíl. Když máme vybraná ta řešení, tak přichází ta fáze prototypování. Prototypování je v podstatě proces, jak dostat ty naše myšlenky, nápady do nějaké jako hmotné nebo uchopitelné podoby, tak abychom s nimi mohli pracovat, abychom je mohli ukázat lidem, pro které vlastně ty naše nápady mají sloužit jako nějaká odpověď na řešení. No a když jim je ukazujeme, tak vlastně se dostáváme do té fáze testování, kdy zkoušíme, jakým způsobem na to ti lidé reagují, a jak to funguje, jak to nefunguje, jestli to má potenciál vlastně řešit tu problematickou situaci. A buď vlastně většinou to kolečko běží několikrát a upravujeme, a nebo v některých fázích třeba tu myšlenku opustíme a vybereme nějakou další.
Takže tohle je úplně v kostce ten designový proces. Ta moje přednáška bude strukturovaná tady podle těch fází, kde já se vám pokusím ukázat, jak jsme postupovali v některých projektech a co se nám dařilo právě ve spolupráci s lidmi z marginalizovaných skupin nebo s lidmi, kterých se ten problém týká. No, slíbila jsem vám, že vám řeknu něco o sobě. To, co vlastně teďka já dělám, čím se zabývám, já se snažím nějakým způsobem pomoci organizacím nebo firmám navrhovat služby, které svou podobou nebo obsahem reagují na potřeby a budou nějakým způsobem užitečné koncovým uživatelům. Což zní poměrně abstraktně. V praxi vlastně to moje těžiště je většinou v té výzkumné fázi, ale v některých dlouhodobějších projektech vlastně jsem procházela s klientskými organizacemi a celý ten proces až do výroby nějakého toho finálního produktu. Původně, jak nevím, jestli jsem říkala, jsem pracovala jako sociální pracovnice s lidmi, kteří byli vystaveni násilí, prožili traumatické situace s ženami bez domova. Dělala jsem výzkumy v různých skupinách mezi nebo spolu s různými skupinami, ke kterým se obtížně dostává a které vlastně potřebují nějakou pomoc toho sociálního systému. Ze školy jsem nakonec odcházela s doktorátem z veřejné politiky, protože jsem zjistila, že ta oblast té sociální práce je poměrně úzce zaměřená a že je potřeba se jakoby dívat na tu situaci jako na systém, což je vlastně obor, který se mi teďka poměrně hodí v tom designu služeb, protože pakliže pracujeme pro ty organizace ve veřejném sektoru, tak ty teorie z té veřejné politiky jsou velmi jako často uplatnitelné a často se potkávají vlastně s tím systémovým designem. Takže kdo třeba zvažujete, kam se vydat dál, co studovat nebo co číst, tak doporučuji určitě veřejnou politiku. Jinak funguji z Prahy, ale funguji remote a jezdím po celé České republice. Co bych chtěla říct, myslím si, že výzkum má být zábavný, bezpečný a užitečný. A to pro všechny zúčastněné strany. To znamená, jak pro toho člověka, se kterým například děláme ty rozhovory, mělo by to být minimálně přívětivé, měli bychom umět vytvořit to bezpečné prostředí a to, ať jak při té přímé interakci, jak třeba potom práci s daty, ale zároveň moje zkušenost je, že třeba například z fokusních skupin si lidé odnášejí jako užitek pro sebe, protože slyší názory ostatních účastníků a účastnic a je to pro ně moc fajn. V tom výzkumu není nikdy jenom ten respondent nebo respondentka, většinou tam je minimálně ještě jedna až dvě strany. Ta druhá strana je ten výzkumník nebo výzkumnice a pro ty by to mělo platit stejně. Takže pokud vedu výzkumný tým nebo pokud sama dělám výzkum, tak se to snažím nastavit tak, aby nás to těšilo, aby nás to bavilo, protože pak je ta práce přívětivá. A samozřejmě ten aspekt bezpečí je velmi klíčový, zvlášť když se člověk vydává do prostředí, které nezná, které třeba, kde se může odehrávat nějaká kriminalita, nebo do domácností, kam chodí třeba například sám, tak je potřeba jako přemýšlet nad tím, jak zajistit fyzické bezpečí a pro výzkumníky a výzkumnice je klíčové i to psychické bezpečí, protože v některých případech, a taky se toho dotknu během té přednášky, to může být poměrně jako emočně vyčerpávající a nejenom lidi, kteří dělají v sociálních službách, tak i výzkumnice a výzkumníci mohou vyhořet nebo mohou trpět sekundárním, terciálním traumatem. No a samozřejmě pak tu máme tu klientskou stranu, kde vlastně platí to stejné. To znamená, že pokud klientská strana například je přítomná u rozhovorů anebo čte přepisy rozhovorů s lidmi, kteří byli vystaveni traumatickým situacím, tak se vyplatí potom dělat nějaký debriefing a bavit se o těch možných negativních dopadech. Takže to je takový moje, nevím, jestli můžu říct, osobní krédo, moto. Prostě je to něco, nad čím vždycky přemýšlím, když vstupuju do dalšího projektu. No a pak jsem si tady dala ještě hesla co-design a co-research. To slovo co znamená pro mě to, že je to o spolupráci a o partnerství s těmi skupinami, se kterými pracujeme.
Takže to je asi všechno, co bych řekla o mně. Myslím si, že z toho je jako patrné, odkud vychází ta moje perspektiva, ty dovednosti, které jsem třeba získala v té sociální práci, se promítají do těch přímých výzkumných rozhovorů a zase jakoby ten nadhled z té veřejné politiky mi pomáhá nějakým způsobem dívat se na ty systémy jako na celek. Takže možná vlastně, až mě budete poslouchat, tak to tam uvidíte a možná sami, pokud pocházíte z jiných oborů, například víc exaktních, tak zjistíte, že třeba byste to řešili jinak a to by mě moc těšilo, kdybyste mi potom řekli. Poslední dva takové lehce teoretické slajdy. Designový výzkum. To slovní spojení se často používá a když se podíváte do odborné literatury, tak najdete spousty vlastně výkladů, jak se na tenhle ten termín dívat, co to může znamenat. Když se řekne designový výzkum, může to znamenat výzkum o designu například, o designovém procesu, ale to, v jakém významu já to používám, je to vlastně jako součást designového procesu. To, v čem se liší ten designový výzkum, například od klasického akademického výzkumu nebo od marketingových výzkumů a dalších typů výzkumu, je to, že ten designový výzkum nemá za cíl udělat nějakou výzkumnou zprávu. Prostě to není ten ultimátní cíl. Cílem designového výzkumu je dodat informace pro ten designový proces. Což možná vám to přijde úplně běžné, ale já jsem z počátku své kariéry, když jsme byli na prezentacích klientů, poměrně často narazila na to, že tohle to jsem neřekla. A pak, když jsme vlastně prezentovali výstupy z toho celého designového procesu, tak tam visela ve vzduchu otázka, a kde je ta zpráva? Ideálně s těmi koláčovými grafy a tabulkami, kterou jsme samozřejmě neměli, nebo ve většině případů neměli, protože ta data, která jsme pozbírali, cítila ten designový proces a to, jestli jsme vlastně ten výzkum udělali dobře, kvalitně nebo ne, se ukazovalo potom, když se vyráběly ty první prototypy a při jejich testování. Takže to je takové doporučení, kde já jsem se spálila a kde se vlastně jako docela často se prostě lidé diví, kde jsou ty zprávy výzkumné, které čekali. Druhý termín co-design nebo co-research nebo další termíny, které začínají co, najdete zase v odborné literatuře. Jsou pro mě důležité, protože pro mě nesou tu linku spolupráce rovného postoje. Já při výzkumu s lidmi spolupracuji nebo spolupracujeme, protože vlastně téměř nikdy nepracuji sama, ale nikdy se nedíváme na lidi jako na subjekty výzkumu, na něco, co zkoumáme, s čím se můžete setkat jak u různých výzkumníků a výzkumnic, tak pro některé obory bych řekla, že je to spíš charakteristické. Ten termín co-design nebo vlastně jako koprodukce těch služeb se v posledních jako 5-6 letech začal objevovat právě vhodně v literatuře, která se týká tvorby inovací ve veřejné správě, služeb ve veřejném zájmu, sociálních služeb, ale i třeba například zdravotních služeb. Takže pokud se pohybujete v té oblasti toho service designu, tak myslím, že na různé modifikace tohoto termínu narazíte. Tak, tady jsem vlastně dala na slide názvy skupin lidí, se kterými jsem v posledních 5-6 letech nějakým způsobem pracovala, ať už v rámci výzkumného procesu nebo v rámci designového procesu. Byly mezi nimi ženy ze sex businessu, sex workerky, ženy bezdomová, ženy, které chtěly založit nebo zakládají rodinu se ženou. Některé z nich byly lesby, rodiny, kterým zemřelo dítě v těhotenství,
potom, a o tom budu vyprávět víc, mladí lidé ze sídliští pražských, lidé s postižením, jak s postižením tělesným, tak s postižením mentálním, romské ženy, lidé, kteří by mohli využívat sociální služeb, to byl ten příklad těch rukavic. A teďka moje poslední výzva, kde musím říct, že teprve začínáme, a je to skutečně výzva pro mě, jsou děti z mateřské školky, takže kde vlastně spolu s jednou mateřskou školkou hledáme způsoby, jak společně nadizajnovat program demokratické kultury, takže jak spolu s dětmi zkoumat a jak budeme potom designovat. No a proč to říkám? Protože u všech těch skupin, když jsem o tom někde mluvila, ať už s lidmi, kteří jsou odborníci a odbornice, nebo třeba s mým okolím, tak jsem vždycky slyšela, hele, to nejde. To prostě se ti nepovede, ten výzkum s dětma z mateřské školky, výzkum, design, zbláznila ses. Lidi s mentálním postižením, když jsme vstupovali do zařízení, se kterým jsme spolupracovali, nebudou s váma mluvit online. Díl než 10 minut to nevydrží, jako to nezvládnete, jsou to lidi s poruchami autistického spektra. Prostě, jako, nebo nechoď tam, bude to nebezpečný, prostě nepřijmou tě, okradou tě, nedělej to. Proč to říkám? Takhle to zní jasně, zkusíme to, ale myslím si, že pro člověka, který začíná, který nemá tu zkušenost, že to jde, že vlastně vždycky je to o tom, jakým způsobem k tomu přistoupíme a jaké vlastně jako způsoby a metody hledáme, abychom našli k těm lidem cestu. A je to o nás, protože my jsme lidé, kteří mají nějaký typ vzdělání, nějaký typ kompetencí. Takže je fakt, a my něco chceme. Takže je fakt na nás, abychom našli nástroje, jak vlastně zprostředkovat tu vzájemnou komunikaci. To je jeden důvod. A druhý důvod je, že spousta projektů, které se odehrávají ve veřejné sféře, ať už jsou to sociální služby nebo prostě služby, které poskytuje stát a samosprávy, tak jsou v podstatě nějakým způsobem jakoby systémové. Ty opatření směřují často k těm pracovníkům a pracovnicím, mohou to být třeba sociální pracovnice, pracovníci v sociálních službách, úředníci a úřednice, pracovníci na obcích. A jako primárně vlastně by se zdálo, že se netýkají těch koncových jako lidí, těch marginalizovaných, těch skupin, o kterých já tady mluvím. Takže na ty vlastně lidi se zapomíná z těch skupin. A to, co já tvrdím a to, co bych byla ráda, kdybyste si odnesli z té mojí prezentace, je to, že vždycky i v těch projektech se vyplatí počítat s nějakým časem a energií na to, abychom alespoň nakoukli do životní reality té jakoby koncové skupiny, i když vlastně to, co designujeme a to, na čem budeme pracovat, vlastně nesměřuje primárně k této skupině lidí. Takže to bych byla moc ráda, kdybyste si odnesli. Tak já se napiju. Teďka už se postupně dostáváme k těm praktickým příkladům. Já budu vlastně pro tu svoji prezentaci jsem jako takové hlavní dva projekty vybrala. Jeden, který se týkal těch mladých lidí ze sídliští, kde jsme se v průběhu 2 let, vlastně to byly 2 kratší projekty, snažili najít novou službu a inovace stávajících služeb nízkoprahových zařízení pro děti a mládež, kde vlastně ubývala klientela. Tam oni mají prostě takové místnosti, které postupem času, a to bylo ještě před covidem, prostě se vyprázdňovaly a ty mladí lidé jim do té sociální služby přestali chodit. Takže ta organizace se říkala, tak co bychom mohli pro to udělat,
aby ta služba se byla užitečná, jakým způsobem je namotivovat k návštěvě a k nějaké další spolupráci. A potom v té druhé půlce jsme i hledali nějaká další řešení, která se týkala uplatnění na trhu práce. Takže to byl projekt, který vlastně, kde jsme po celou dobu s kolegyní spolupracovali přímo s tou skupinou, pro kterou byla ta cílová služba nebo ta inovace určená. A potom druhý projekt, ten vlastně nese ten znak té systémovosti, týkal se zlepšení přístupu k sexualitě u lidí s postižením. A my jsme se snažili spolu s organizací Freya, která právě dělá vzdělávání a sociální služby, které se týkají přístupu k sexualitě u lidí s postižením a u seniorů a seniorek, najít za pomoci toho designového procesu způsob, jak v sociálních službách vlastně, jak do sociálních služeb dostat to téma sexuality a služby, které se týkají se sexualitu, tak aby i lidé, kteří žijí třeba v pobytových zařízeních nebo mají limitované možnosti kontaktu s okolím, mohli realizovat své sexuální potřeby. Takže tenhle ten projekt měl vlastně ten znak té systémovosti. Takže jsem vybrala tyhle ty dva. Vybrala jsem je taky i proto, že k ním mám nejvíc fotek. Takže se mi snad podaří jako ilustrovat ty jednotlivé fáze toho procesu. Než se vrhnu k tomu výzkumu, chci se zeptat, jestli máte nějaké otázky, komentáře, ať už využít Slido k té teoretické části, výhrady k tomu, jakým způsobem jsem definovala designový výzkum, designový proces. Ano, vidím tady první otázku. Když je řeč o bezpečí, dostala jste se při své práci někdy do situace, kdy jste se necítila bezpečně? Ano. Ano, mnohokrát. Zejména tedy z počátku své kariéry. Já jsem pracovala v organizaci Lastrada, která se zabývala prevencí obchodu s lidma. To znamená, že našimi klientkami v té první fázi a později i klienty byli lidé, kteří byli buď nuceni pracovat za otrockých podmínek, anebo nuceni poskytovat sexuální služby. My jsme chodili i do terénu a párkrát se stalo, že prostě jsme neodhadli tu situaci, že třeba i jsem se jakoby bála. Takže ano, nikdy se mi nestalo, že by mě někdo napadl, ale prostě někdy jakoby přítomnost třeba v prostředí toho člověka v nějakém soukromém bytě prostě jako, necítila jsem se dobře, takže to je ta situace bezpečí. Narazila jsem taky na limity jako svýho bezpečí, co se týká jako syndromu vyhoření a toho, co unesu já jako člověk, jak těžký příběhy v nějaký životní fázi vlastně jsem schopná poslouchat a analyzovat. Takže to je tohle. A krátce potom chci zmínit, co vlastně člověk může udělat pro to, aby se do takové fáze nedostal. Protože když třeba zkoumáte násilí, si můžete upravit a dohodnout nějaký pravidla, aby vlastně se ta jako míra toho vašeho bezpečí prostě navýšila, jo? Ať už u místnosti nebo i v tom prostoru, kam jdete. A ještě tady mám jednu otázku. Jestli přemýšlím o realizaci výzkumu v souvislosti s uprchlíky nebo s válkou na Ukrajině. No, já se přiznám, že mě se hodně lidí ptalo, vlastně, když začala válka na Ukrajině, jestli budu dělat nějaký výzkum. Já jsem na volné noze, takže já jsem docela závislá na nějakých způsobech financování. Ale pak jsem to vyhodnotila tak, že v té úplně první fázi, která už teďka bych řekla, že trošičku opadá, že pomoci, ale i výzkumných iniciativ bylo poměrně hodně.
Takže já jsem spíš fungovala jako support třeba pro lidi, kteří měli ubytované uprchlíky nebo se dostávali do nějakých krizových situací v souvislosti s řešením, protože mám různé kurzy krizové intervence. A potom vlastně za využití designových metod jsem pomáhala v rámci jednoho projektu mimo systémově vytvořit produkty, které vlastně nesly informaci o prevenci obchodování s lidmi, které jsme pak distribuovali na hlavním nádraží, ale že bych přímo šla do těch situací, to jsem nedělala. Nicméně myslím si, že je to zvladatelné, protože já jsem třeba zvyklá pracovat přes tlumočníka nebo přes tlumočnici i díky těm předchozím zkušenostem. A pokud by vás někoho tohle téma zajímalo, myslím, že na internetu je dostupné UX Monday, kde o tom vyprávěli kolegové nebo kolegyně. Asi před měsícem. Tak, tím jsem, myslím, vyčerpala otázky. Musím hlídat čas. A přesunu se k tomu designovému procesu. Doufám, že vizuálně je jasné, kam směřuji. Chtěla bych teďka spojit ty dvě první fáze a to zjišťuju, kde je problém a vlastně jaký problém chceme řešit. A poznávám lidi, kterých se problém týká a já dodávám tady k tomu, poznávám ten kontext, ve kterém fungují. Co se týká toho, ještě možná řeknu, já se teď nebudu zabývat tou obecnou výzkumnou teorií, jakým způsobem jakoby postavit výzkumnou otázku, jak se staví výzkum a tak dále, protože to věřím, že většina z vás buď už potkala a umí, anebo ve škole potká. Jenom bych chtěla říct, že vlastně samozřejmě to, jakým způsobem formulujeme tu výzkumnou otázku, souvisí s předmětem výzkumu, a když je to designový výzkum, který sytí designový proces, tak to samozřejmě směřuje tam. A převážná většina metod, a já především mluvím o těch kvalitativních metodách, vlastně behaviorálně zaměřená. Ptáme se a díváme se, co lidé dělají, než abychom zkoumali jejich představy o tom, co by kdyby, nebo nějaké postoje. I když v některých těch výzkumech, třeba které se týkají sexuality nebo podobných témat, kde jakoby ty normativní postoje jsou důležité, tak to taky zohledňujeme. No a vlastně úplně na začátek, když vstupujeme do toho výzkumu, tak každý nebo většina výzkumníků a výzkumníci musí položit ty otázky, které tady svítí. Jak získat pro výzkum lidi? Jak vést rozhovor a neublížit, což se týká zejména, ale vlastně ne zejména, já si myslím, že se to týká obecně každého, protože i při běžném uživatelském testování se vám může stát, že se vám respondent nebo respondentka rozpláče při průchodu prostě bankovnictvím. Takže jak vést rozhovor a neublížit a jak a vlastně s kým analyzovat ta data. A jedno to kolečko jsem nechala prázdné a nemusíte odpovídat, ale tak si můžete si schválně jako sami říct, co myslíte, že tam chybí v tom kolečku. Asi tam chybí víc věcí, ale pro mě tam chybí, nebo pro mě to kolečko bylo připravené pro etickou rozvahu a pro nějakou vlastně etickou reflexi. Záměrně jsem ho dala na první místo, protože pokud mluvíme o marginalizovaných skupinách, sociálně znevýhodněných skupinách, jednoznačně to tam patří, ale já osobně si myslím, že jako etická reflexe a rozvaha patří do jakéhokoliv výzkumu, kde se potkáváme s lidmi. Takže to tam patří a proč jsem to tady takhle jako rozšířila, myslím si, že jakoby etický rozvažování a reflexe je věc, která by se měla dít jako průběžně v tom výzkumném, ale i designovém procesu. A jsou i jako frameworky, které ukazují, kam ji jako systematicky vložit, abychom v rámci toho designu třeba některé skupině sice nepomohli, ale na nějakou jinou nedopadlo negativní opatření. Takže to je etická rozvaha.
No a jak získat vlastně lidi? Já si jenom, pardon, posunu okýnko, abych viděla na své poznámky. Asi vás nepřekvapí, ty z vás, kteří jste dělali výzkum, že těch cest je několik. U tady těch skupin velmi častá jako cesta mezi ty lidi jsou instituce nebo organizace, které s nimi pracují. A tady na tom slajdu vidíte plakátek, pokud je mezi vámi nějaký vizuální designer nebo designérka, tak věřím, že vaše srdce pláče a skřípe, protože ten plakátek je skutečně vizuálně otřesný. Je to plakátek, který jsme vytvořili s kolegyněmi. Je to třetí verze plakátku, který jsme vytvořili s kolegyněmi, když jsme dělali nábor mezi lidmi s mentálním postižením. My jsme přizpůsobili tu vizualitu tomu, na co jsou ty lidé v tom zařízení, kde jako bydlí vlastně někteří od začátku svého života, prostě od úplného raného dětství, tomu, na co jsou zvyklí. Takže i proto to vypadá takhle. A potom tam vidíte piktogramy a vidíte tam kapitálky, což je způsob, jakým způsobem vlastně ve snadném čtení a nějakým vizuálním podnětem zprostředkovat lidem informaci, pokud to nejsou lidé, kteří jsou běžně zvyklí třeba pracovat s písemným textem. Ta spolupráce s těmi organizacemi a institucemi má samozřejmě velká pro, ale jsou tam i limity, protože pokud zkoumáte lidi právě v rámci nějaké služby, tak samozřejmě se dostanete jenom k tomu, s kým vám ta služba třeba ten kontakt zprostředkuje, což může být limitující, anebo ti lidé vědí, že tam přímá vazba s těmi poskytovateli té služby, takže to může nějakým způsobem mít vliv na důvěru, ale prostě někdy jiná možnost není a třeba v té pečovatelské službě to bylo moc krásný, protože mezi vytíráním podlahy a vlastně jsem dostala prostor povídat si o tom, jak to funguje a co ty lidi v životě trápí. Musela jsem teda prokázat i nějaké jako kompetence typu jako úklid. Naštěstí jsem nemusela žehlit, tak to jsem říkala, že bych asi nezvládla. Takže ty pracovnice ke mně byly milé, na žehlení nedošlo. Takže to jsou instituce a organizace. Druhá možnost je využití lidí z komunity. Záměrně to mám v úvozovkách, protože jako většina těch skupin nefungují jako komunita podle jako toho definičního znaku. Jo? Prostě komunita má nějaký parametry a tohle ty skupiny nemají, ale nevěděla jsem tak, jak to jako jinak nazvat. My jsme tady například tenhle způsob využívali, když jsme dělali výzkum spolu s Unipou, právě mezi rodiči, kteří přišli během těhotenství nebo krátce po porodu o dítě. Tak jsme měli jednu kolegyni, externí spolupracovnici, která měla tuhle tu zkušenost a byla napojená na spoustu jakoby své pomocných skupin, Facebookových skupin, měla osobní kontakty, takže nám pomohla jednak se zorientovat v tom prostoru, ale i dát do některých těch skupin výzvu, že se mohou k tomu výzkumu nějakým způsobem vyjádřit. No, ten limit je stejný, nebo velmi podobný jako u těch organizací a institucí. Tihle ti lidé dost často jakoby mají obavy nebo nějaké představy o tom, co je výzkum, co je design, a nebo i jako svoje jako postoje, které je potřeba respektovat. Takže některé informace nechtějí poslat dál nebo s nimi naloží jinak. Jo, další třeba způsob, který se týká lidí z komunity, a to se obecně týká spolupráce s tlumočníky a s tlumočnicemi, kteří nejsou profesionálové. Když je to jazyk, kde vůbec nerozumíte, tak vy můžete povídat o informovaném souhlasu a o tom, k čemu je váš designový výzkum a o tom, co se bude dít s daty. A ten člověk přeloží něco úplně jiného a vy to poznáte jenom podle toho, že jsou to dvě věty a pak za toho vlastně respondenta nebo respondentku jako odpoví. Protože je to třeba kulturně daný, protože tlumočník je muž a ta respondentka je žena, takže to jakoby respektuje třeba ten kulturní balanc. Takže pak se s tím člověk musí nějak jako prakticky vyrovnat. A je dobrý i s tímhle tím počítat. No a poslední je možnost jakoby hledání lidí v terénu.
Když říkám terén, tak nemyslím jenom fyzický prostor, že člověk třeba pokud hledá lidi, kteří by potřebovali sociální služby nebo mladí lidi, prostě tak jde do města podle nějakých parametrů, jako ty lidi hledá, nebo na vesnici, nebo kamkoliv, ale může to být i digitální terén, kde se může pokusit navázat nějaké kontakty nebo zveřejnit svoji výzvu. Myslím si, že to má taky jako své důležité místo a vlastně mi to přijde jako moc fajn jako způsob navazování kontaktů. No a s tím, jak získat lidi ke spolupráci, se podle mě pojí nebo prakticky otázka, jako jak je odměníme. Budeme jim platit? Přemýšlím, co vám běží hlavou. Když já jsem chodila do školy a tak, jak se potkávám s lidmi třeba z akademické sféry, tak je to nemyslitelné. Když jsem přemigrovala jakoby z té sociální práce, do prostředí biznisu, tak tam to bylo úplně jasné, že každému respondentovi nebo respondentce se vyplácela částka. Tady samozřejmě se nacházíme v jiné situaci. To téma placení, když se podíváte do odborné literatury a hodně třeba do časopiseckých článků, které se týkají traumatu nebo lidí právě z nějakých marginalizovaných skupin, tak se tam hodně diskutuje, jestli platit nebo ne a za co platit. Myslím si, že můžu říct, že v tom nepanuje odborná shoda. Jak to mám já? Já to mám tak, že se snažím jakoby platit a nějaký, ale vždycky zdůrazňuji, že je to vlastně odměna za ten čas, který se mnou člověk stráví, ne za to, jak traumatický nebo těžký příběh mi od vypráví. Snažím se ty peníze dávat dopředu a nějakým způsobem komunikovat to, že když skončíme dřív, odmítne mi na něco odpovědět, že je to úplně v pořádku, protože už tam vlastně jakoby nějakou tu práci udělal. Ale samozřejmě vždycky je problém, jak to nastavit, protože pro některý lidi částka 500 korun je tak vysoká, že třeba jdou přes svou komfortní zónu. Takže jako je potřeba nad tímhle tím vlastně hodně pečlivě přemýšlet. No, kouknu na hodiny. Informovaný souhlas. Jak vést rozhovor a neublížit? Patří do toho minimálně ty čtyři věci, které tam vidíte na tom slajdu. Získání informovaného souhlasu, vlastní nějaké jako ukotvení se v tom, na co se můžeme ptát, na co se nemůžeme ptát a jak to uděláme. Nějaké plánování, co dělat když a potom jako rozvaha nad tím, jak si ty data zaznamenávat. Co se týká tým mojí praxe, získávání souhlasu informovaného je disciplína sama o sobě. Chtěla bych říct, že informovaný souhlas nerovná se souhlas se zpracováním osobních údajů, ale to vy určitě víte, že jsou to vlastně dvě jiné disciplíny a každá má jako jiný cíl. A pokud by vás třeba zajímalo víc to téma získávání informovaného souhlasu u lidí s mentálním postižením, tak já jsem dala ty naše zkušenosti i s nějakým právním stanoviskem, protože tam byly lidi, kteří byli omezený na právní způsobilosti. Napsali jsme z toho článek, aby jsme vlastně sdíleli to, kam jsme došli. Takže pokud byste to chtěli využít, tak to najdete na médiu. Co je prostě důležitý? Ten souhlas získáváme v různých kontextech. Někdy s člověkem sedíme, nahráváme, máme komfort, máme místnost a chceme to mít písemně. Někdy je to online, někdy je to po telefonu, někdy je to na ulici a ten kontrakt je strašně krátký, takže vždycky vlastně musíme nějakým způsobem s tím naložit a rozmyslet si, jak to uděláme a co minimálně vlastně těm lidem řekneme. Co bych řekla, že obecně jako společný pro všechny respondenty a respondentky, a nevím, jestli mi to potvrdí výzkumníci a výzkumnice,
že většinou to ty lidi nezajímá, co my jim jako říkáme, ale já na tom trvám a hledám cesty, jak se jako dohodnout. To, co vidíte na tom obrázku, to určitě jste pochopili, že je část vlastně informovaného souhlasu, který jsme procházeli s těmi lidmi s mentálním postižením a je zpracovaný v tom takzvaném snadném čtení s těmi piktogramy, abychom měli jistotu, že fakt jakoby rozumí tomu, o čem společně mluvíme. No, a pak je tady téma, můžeme se vůbec ptát na některé věci? No, mě se lidi ptají, můžeme se ptát na ty traumata a co sexualita a neublížíme a prostě na tohle se přece nemůžeš ptát a to nejde řešit po telefonu. A vlastně myslím si, že všichni nosíme do té svojí praxe svoje obavy, nejenom jak se na to zeptat, ale co se bude dít potom, když ten člověk s námi bude sdílet ty informace. Já zastávám stanovisko, které vychází jako z poměrně robustního studia odborné literatury, že ano, lidi mají, lidi, kteří měli hluboký traumata, velmi těžké zkušenosti, procházejí nějakou krizí, mají kapacitu na to se rozhodnout o tom, jestli s vámi budou mluvit nebo ne. Je potřeba to jakoby fakt citlivě nastavit, ale ty lidi tu kapacitu mají. A například ty gatekeepers, který říkají, tudy nemůžeš, teď se jich nemůžeš ptát, prostě oni je zneschopňují z mýho pohledu. Prostě byť z pochopitelných důvodů, tak jim ubírají jako tu možnost se rozhodnout. Vyžaduje to ale nějakou jako citlivost, nějaký trénink, jak tohle to řešit a vědět, jak jakoby s těmi informacemi naložit. Takže já si myslím, že to je možné. Navíc ty výzkumy, které byly realizované, ať už třeba s lidmi, kteří zkoumali lidi umírající, nebo kterým umíral někdo příbuzný, lidi s perinatálním ztrátou, lidi terminálně nemocné, lidi po havárii, lidi po znásilnění, tak vlastně se ukazuje, že převažuje to, že ten výzkum, pokud je citlivě vedený, má jakoby úzdravnou zkušenost. Není to stoprocentní, ale vlastně v úplně minimálním, jako tom se ukazovalo, že by to mělo negativní dopad. Takže já si myslím, že můžeme se ptát, ale je potřeba o tom přemýšlet jak a vědět, že máme tu kapacitu přijmout i tu odpověď o tom, že prostě ty lidi s námi mluvit nechtějí. No, a co dělat, když, co dělat, když se nám respondent například rozpláče, nebo když se schyluje k tomu, že nám někdo začíná říkat věc, o které víme, že se na ní vztahuje oznamovací povinnost, to znamená, že podle trestního zákoníku, pokud bychom typicky se třeba to týká jako násilí, sexuálního násilí na dětech a podobně. Pokud bychom se takovou informaci dozvěděli a neoznámili bychom ji, tak bychom se sami vystavili trestnímu stíhání. Nebo, to jsou asi ty nejtypičtější jakoby scénáře, nebo když nám začíná hrozit nebezpečí, nebo když přichází nějaká dilematická situace. Před každým takovým výzkumem my si ty vlastně věci rozebíráme společně a snažíme se nějakým způsobem tu věc preventovat. Což bohužel to je jako na samostatnou přednášku, jak tohle to dělat. A vždycky to souvisí vlastně s tím předmětem toho, čím se zabýváme a s jakými lidmi spolupracujeme. No a potom, jak si ty data zaznamenávat, kromě nahrávky, která není jediná cesta, tak to můžou být jako poznámky v terénu, poznámky v ruce. Teďka vlastně zkouším se třeba já učím pracovat právě s tím, že když vcházím do terénu, když jsem dělala ty rozhovory v té pečovatelské službě, tak potom po skončení si namluvit ty základní poznatky, abych to nezapomněla a teprve večer si to zpracovat. Může to být nějaká jako práce s lístečkami, můžeme si kreslit společně s tím člověkem. Můžeme podle mě v podstatě cokoliv, ale je důležitý, aby ten člověk věděl, že se jedná o výzkum a co se s těmi daty bude dít dál. No, a co se bude dál dít s daty, tohle asi taky znáte.
to je program analytický na analýzu kvalitativních dat, tak to je jedna možnost. I ta se dá v designovém výzkumu použít. Je to dobrý hlavně pro dlouhodobý projekty, kde se ty data používají různě. Asi víc praktický pro krátký projekty jsou nějaký jako způsoby práce a společné analýzy dat s lidma, kterých se to týká. Tohle konkrétně jsou ti mladí lidé, kde jsme společně dělali analýzu dat v nějakých nízkoprahových zařízeních. No a vlastně, co se týká té analýzy dat, těch možností je doopravdy veliká spousta. Koukám, že tolik času mít nebudu, takže vás odkazuji i na stránky KISKu, kde některé z nich jsou moc hezky popsané. A chtěla bych se zaměřit na to, že vždycky musíme přemýšlet o tom, jak bude vypadat ta analýza, ten výstup z té analýzy a kdo k těm datům nebo k těm výstupům z té analýzy bude mít přístup. Tady vlastně vidíte tohle výstup z analýzy těch rozhovorů s lidmi s mentálním postižením, který jsme překresli do takových poustrů a prezentovali jsme v zařízení těm pracovníkům a to je jejich reakce tam na nějaký z těch výstupů. Tady vlastně vidíte ještě další a my jsme to společně jakoby s nimi komentovali. Ale tam právě jsme se dostali do situace, že tím, že oni ty klienty znali, tak my jsme jako museli poměrně jakoby vybírat a v některých těch výrocích i přemýšlet, jako abychom ty klienty neohrozili. Jakoby jsme to měli s těmi lidmi dojednané, s těmi, kteří s námi dělají rozhovory. Tak i tak vlastně jsme přemýšleli, jak to formulovat, aby jako nakonec to nebylo špatně pochopeno, nebo to na ně nemohlo dopadnout nějakým způsobem. Proč jsme dělali ty poustry? Měli jsme jakou naději, že s tím budeme dál pracovat s lidmi, právě s těmi lidmi v tom zařízení, ale tohle nám totálně zhatil COVID a nám se teda nepovedlo vymyslet způsob, jak vlastně dělat nějaký ideační workshopy přes internet tady vlastně s tou skupinou. To se nám prostě nepovedlo. Individuální rozhovory tak nějak, ale takže to prostě se nezadařilo. Pro mě osobně je takový jako vlastně moment, jako kdy si kladu otázku, jako styděla bych se, kdybych šla s tím člověkem, který patří do té skupiny a stáli jsme spolu třeba pod tím poustrem nebo i pod nějakým výstupem, jako styděla bych se, co to tam se říká, jakým způsobem se o nich mluví. A nebo ne. A když si můžu říct, hele, jsem s tím úplně v pohodě, vezmu toho člověka a můžu mu přečíst slovo do slova, co jsem napsala do nějakého výstupu, tak pak mám pocit, že ten výstup je v pořádku. A jako já mám tu zkušenost, kde jsem se styděla pod plakátem jedné kampaně ještě v době sociální práce svojí, když jsem měla s klientkou tramvají a tak to bylo hrozný. Takže tohle to mi vlastně pomáhá nějak s tím pracovat. Etická rozvaha a reflexe. Já k tomu, nebo my k tomu používáme etický workshopy, který děláme třeba v těch zařízeních, když plánujeme ten výzkum, takže do toho jako operativního plánování vkládáme ty etické otázky. Stejně tak jakoby v průběhu toho dalšího designového procesu vlastně tam vždycky pátráme, kde bychom mohli způsobit nějaký třeba nezamýšlený negativní dopady nebo kde jsou nějaký eticky sporný místa, kde by to mohlo ohrozit respondenty nebo respondentky. A vkládáme to jako do toho procesu, který v tom designu postupuje a dáváme to na několik míst, pokud je to možné. Tím jsem teda prošla tu největší část, ten balíček, který se týká výzkumu. Podívám se, jestli máte nějaké otázky, Jida, ve slajdu. Tak, jak moc je problematické dělat výzkum s traumatizovanými lidmi? Na to jsem doufám odpověděla.
Není potřeba mít psychologické vzdělání, je potřeba mít trénink a znát základní jako metody a je potřeba mít supervizi někoho, kdo ty zkušenosti má a mít to dobře připravené. Co se týká jakoby toho ublížení, k tomu jsem se taky vyjádřila, v nějakém malém procentu to jakoby může ublížit, ale zpravidla to nepřesahuje zranění psychický, který může být důsledkem jako běžného života. Nemáte obavy, že když za výzkum v této oblasti dáte peníze, tak může přijít lidí, víc lidí jenom proto, aby dostali peníze a vlastně nevíte, jestli mluví pravdu? No, obavy. Nevím, jestli můžu říct obavy, ale ano, prostě pracujem s tím, je to faktor. Pro někoho jsou ty peníze důležitý. Co se týká mluvení a nemluvení pravdy, já se na to vlastně dívám jako na příběh toho člověka, který je kontextuální a nějak jakoby neposuzuju míru pravdivosti, protože je to rozhovor a je to kvalitativní diskuze. Ale je to faktor, proto vždycky zvažujeme, kdy to nabídnout, jak to nabídnout, jakou částku zvolit, případně jaký jiný jako kompenzace za ten čas. Jo. Je to složitý a vím, že nepanuje odborná shoda, takže tak to je, neporadím. Spolupracovala jste někdy s nějakou knihovnou? Mohou knihovny nějak v této oblasti pomoci? Přímo jsme nespolupracovali, ale měli jsme workshop pro knihovnice a knihovníky jednak v Praze, kde jsme mluvili o tom výzkumu a o té praxi s těmi mladými lidmi. A pak jsme byli v jedné knihovně, kde jsme měli spolu s nimi taky nějaký workshop. To, co je nejvíc vlastně bavilo ty knihovníky a knihovnice, bylo, že my jsme vlastně na obě ty akce přivedli pár mladých lidí a prostě jsme je protáhli tou knihovnou a nechali jsme jakoby okomentovat ty nápady a vlastně dali jsme je dohromady s těmi lidmi, kteří tam pracovali, takže oni měli možnost nějakým jako kontextu a prostě prostředí slyšet jako ten názor vlastně těch lidí, kteří fungují. A já si myslím, že jako knihovny jsou skvělý prostor a že je tam veliký prostor a že teda vím, že to KIS dělá už, takže to sleduju. Takže to je knihovna. Se kterou skupinou je podle vás práce nejnáročnější? No, to nevím. Teď se nejvíc bojím těch dětí, protože oni jsou malinký, moje dítě už vyrostlo, jak já jsem ze začátku jsem připadala trošku zvláštně, když na mě ty hlavičky takhle koukaly, ale teďka už mi půjčují plyšáky. Tohle asi neumím říct. No a neziskovky, ano, ale jak se stojí stát v této oblasti? No, jako obecně my se snažíme spíš navazovat spolupráci se samosprávami, ale myslím si, že velký vklad státu tady v tom jsou třeba dotační programy Evropské unie, konkrétně jedna z těch výzev, která zaplatila jako víc než desítku projektů designových, kde vlastně těm designérům a designérkám, ale hlavně těm lidem z těch služeb bylo moc dobře. Já si myslím, že to bylo proto, že vy v rámci toho designového procesu můžete prostě failnout a tu službu nerozjet, když otestujete, že není užitečná. Jo. Takže to je třeba z mého pohledu důležitý a velmi jako cenný krok státu, ale jinak asi obecně to nedokážu říct. Tak. Posunu se k ideaci. Ideace je fáze, kdy vlastně na základě dat z toho výzkumu zpravidla systematickým procesem, který jako je popsaný a technikami, které jsou popsané, jako jsou například How Might We otázky, designové výzvy, ideační workshopy, design studio, round robin, je jich strašná spousta. KISK má skvělé stránky 100 metod a nové kartičky, takže tam to najdete. Se snažíme vlastně vymyslet nějaký jako možný řešení a vygenerovat jich co nejvíc. Co se týče té praxe, v praxi buď je to tak, že ti lidé z těch sociálně znevýhodněných skupin jsou přímo příjemci té služby. To byly třeba ti mladí lidé, kteří tady kreslí prototypy.
a nebo je příjemcem ten personál. Podle toho vlastně volíme ty, kteří se účastní třeba těch ideačních workshopů. No, anebo se prostě nápad přihodí jako tím, jak člověk pobývá v tom prostoru dlouho a pak se vyplatí ho vzít a rychle ho otestovat, což třeba v tom projektu, který se týkal té sexuality, jsme takhle úplně náhodou přišli na šablonu pro protokol, protože jsme zjistili, pro protokol sexuality. Jsme zjistili, že ty lidi vůbec neumí psát jako metodiky, že prostě je to pro ně hrozně moc práce, i když jsou to skvělí odbornice. A z druhé strany jako vůbec nečtou ty prostě šílený šanony plný té legislativy, jak jsme jim to trochu zjednodušili. No a pokud teda ty lidi z těch sociálně znevýhodněných skupin nejsou tou cílovou skupinou, tak to dělají odborní týmy, kde je fajn, když jsou lidé, třeba ty prostě sociální pracovnice nebo někdo, kdo pracuje s tou klientelou nebo někdo, na koho ta inovace přímo dopadne třeba do jeho praxe. Tohle je fotka z našeho ideačního workshopu během covidu, kdy jsme vyráběli ten systémový nástroj, tak takhle to tam vypadalo. A ku podivu jsme se dopracovali jako k poměrně konzistentnímu, hezky myslím udělanému koncept posteru. A kdo máte větší monitory, tak možná vidíte, co je v pravém dolním rohu. Jsou to kartičky KISKu, které jsme používali jako v rámci inspirační jako nějaký fáze a moc se nám líbily, takže se tam kolegyně přidali jako inspiraci. Druhá možnost v rámci té ideace, ta z mého pohledu méně šťastná, je, když tím cílovým příjemcem je někdo, ta marginalizovaná skupina, tady to byly ti lidé s postižením, ale vlastně se nepodílí na té ideaci, na tom vymýšlení. Tady to nešlo, protože byl covid a vůbec nebyl možný ten kontakt. My jsme všichni chodili v rouškách, strašně otestovaný v tom zařízení. Byli jsme rádi, že alespoň jako můžeme se vidět s tím personálem. Tohle to vlastně byla nějaká inspirační fáze, kdy my jsme jim přinesli na ukázku spoustu materiálů, které jsou ze zahraničí a oni si sami zkoušeli jako vžít se do těch klientů a klientek na základě těch výzkumných poustrů a vymyslet něco pro ně, jak by s nimi mohli pracovat a třeba je vzdělávat v té oblasti sexuality nebo je učit užitečně masturbovat, stanovovat si hranice a tak dále. No a poslední příklad, když ty lidi jako můžou, když jsou tím finálním konzumentem nebo uživatelem nebo uživatelkou. Tohle byly ty mladěši, pro mě úplně nová věc, LAN party, vůbec jsem netušila předtím, že to existuje. Vymysleli vlastně způsob, jak dostat mladí lidi do klubu a do těch nízkoprahových zařízení a do kontaktu s tou terénní službou organizací LAN party. Tohle je úplně první prototyp, je vlevo a potom to, jak to zpracoval grafik. A na tu akci přišly jako desítky těch lidí a začala se opakovat a vyladila ta zařízení, vlastně vyladilo ten způsob, jak to dělat, jak tam dělat první kontakt, informovat o těch sociálních službách a mělo to nesmírný jako úspěch, i když nakonec pak sluchátka nebyly. Takže to si vymysleli sami, ještě vymysleli setkání s youtuberkou a to už by se mi nevešlo. No, takže to byla ideace. Máte nějaké otázky k ideaci, než se poskočím? Ne. Tak, já se napiju, případně si to rozmyslete. A pro ty z vás, kteří a které jste mimo tu designovou oblast, dostáváme se do fáze prototypování. Tohle slovo lidi nemají rádi, protože mu buď nerozumí, nebo prostě přesně si to neumí přeložit do sociálních služeb. A prototyp je prostě zhmotnění té naší myšlenky, nějaká první reprezentace toho, co jsme vymysleli.
používá se jak v těch technických oborech, třeba pro mě bylo fascinující vidět prototypy auta z hlíny, které procházely těma tunelama a prostě prototypy luxu z kartonu, samozřejmě wireframey, aplikací prototypy, který známe z digitálu, prototypy služeb z Lega, prototypy hal, které jsou třeba určený pro covidový testování, postavený z Lega, anebo jenom vymodelovaný, jak jako ty lidi prochází. Může to být plagátek, ten prototyp. Ten prototyp prostě může mít různou formu jakoby rozpracovanosti a může sloužit k různým věcem. A dá se vymyslet fakt spoustu moc hezkých věcí, na kterých se ty lidé můžou podílet. Tady vidíte prototyp, jak se vyvíjel prototyp vlastně v tom zařízení pro lidi s mentálním postižením, kde ty pracovnice vlastně si vzali za svý to, že ti lidé si chtějí povídat o sexualitě, chtějí rozumět tělu, chtějí nějakým způsobem a potřebují si vyjasnit, kdy za jakých okolností se mohou dotýkat těla, potom i třeba jak masturbovat, jakým způsobem navazovat kontakt, takže společně s nimi v chráněných dílnách ušili tu panu a pak při testování zjistili, že chybí prsa prostě, že ty klienti komunikovali, že prostě to není dobrý prototyp, takže na tom druhém vidíte už upgrade, kde ona má prsa a potom tam jako ještě dívky říkají, že ještě chtějí kluka, takže tohle vlastně z toho vznikla taková vzdělávací pomůcka, která se dá použít na spoustu jako způsobů, jo. Na vzdělávání, pokud je podezření na sexuální násilí, pokud prostě je tam nějaká potřeba něco řešit, jakoby upravit vztah třeba k intimitě a tak dále. Píše mi to, že v předsálí čekají lidé, ale to asi nebylo adresovaný mně. No, vymysleli ještě prototyp Texasa, který vlastně nastříhali a byly tam různé jako situace, jak lidi navazují vztahy jako části těla, genitálie, různé jakoby fáze člověka, jak i od dítěte, jak stárne, jak se mění tělo. No a stala se taková věc, že vlastně ten prototyp zmizel. Někdo si ho prostě vzal, což byla zpráva, že to je něco, co ty lidi potřebují a vítají. Takže teďka je vlastně Pexeso, který se používá podobným způsobem. Chtěla jsem vám tu pustit video, ale nejde to, jak jsem pochopila. Existuje metoda, která se jmenuje videoprototyp, za kterou vděčím kurzu prototypování. Vaše kolegyně vám pošle, pro ty, který z vás by to zajímalo, link na videoprototypy, který si dělali ti mladí lidé ze sídliště. Tam akorát vyčkejte, než naskočí zvuk, protože tam je jako hluchá pauza a pak oni začínají povídat do videa, který si sami nakreslili a který se vlastně týkalo toho, jak by měly vypadat služby, které posilují jejich kompetence na trhu práce. Měli brigádu na zkoušku pro lidi, kteří jsou mladší 15 let, kteří si to vlastně nemůžou jako vyzkoušet v tom legálním kontextu. Je to, myslím, docela hezký. Dá se to použít se spoustou skupin, je to snadný, takže doporučuji, možná to někdo užijete. No a tady zase by byl prostor pro otázky. Už vám docházejí otázky, jak to na vás chrlím. Už se blížíme ke konci, tak no, vím, že je toho hodně. Teď bych chtěla mluvit o testování nebo odzkoušování věcí, těch prototypů. Ten proces toho testování je specifikum designového procesu. Tady je jako ukázaný na konci, ale jako fakticky, když to děláte v praxi a věřím, že máte podobné zkušenosti, tak vlastně testujete pořád. Já čím dál tím častěji vlastně vcházím do nějakého procesu výzkumného a máme nějaké předpoklady a nápady, takže už při tom prvním výzkumu už nabízím nějaké jako třeba rozpracované koncepty, aby mi to případně ty lidi okomentovali nebo abych mohla vidět, jak s tím interagují. Je to moc fajn. Tady jsem si vlastně říkala u toho
testování, že bych vám vlastně moc ráda jenom řekla, že je důležitý si stanovit cíl, protože testování samo o sobě je v podstatě taky výzkumná metoda. Stanovujeme si nějakou hypotézu nebo nějaký cíl, co chceme otestovat. A tady ty čtyři elementy vlastně jsou oblasti, které nás vedou a většinou při těch testováních nezvládneme otestovat úplně všechno. Jo, třeba u toho Pexesa, že jo, tam prostě je to atraktivní, jako se ukázalo, že to je atraktivní. U těch pán ta použitelnost, ty pracovnice s tím interagovaly, viděli, jak s tím ti lidé s postižením pracují, proto i jsou tak veliký, protože když byli malí, oni předtím měli malí, tak se s tím prostě blbě dělalo. Jo, jestli to přináší užitek té skupině, jestli to řeší ten problém, který ta skupina má. Vždycky to hodně záleží na tom, co vlastně jako testujete. Já jsem chtěla u toho testování říct vlastně jenom jednu věc. A to, že je důležitý, když vytváříme nějakou službu nebo produkt, zaměřit se na přemýšlení nad tím, jestli nevylučuje nějaké jako skupiny, které mají jinou zkušenost, menšinové skupiny. Tady na tom screenu jsem nechala v úplně jako needitovaný podobě zápis z testování, kdy ti mladí lidé spolu vedli rozhovor a zapisovali si to. A vlastně jsme řešili, do jaký míry ta služba těch brigád na zkoušku a dalších programů vlastně by byla otevřená i pro lidi s nějakým typem postižení, protože i ti mezi mladými lidmi jsou, a takže oni zkoumali zkušenosti a pak to pokračuje dál vlastně, jak se to řešilo třeba ve škole a jaký bariéry má ten klub a tak dále. Někdy s tím něco udělat můžeme, někdy s tím něco třeba nevíme, jak na to, ale myslím si, že je to důležitý přemýšlet nad tím, jaký klademe bariéry vlastně v tom používání různým skupinám. O tom je inkluzivní design, o kterém umí krásně povídat Tereza Kosnárová. Na jejich workshop jsem včera byla, takže vlastně jsem si říkala, to je super, mám tam slide. Takže to je testování. Víc do hloubky bych do toho nešla. Hodně záleží, jaký máte prototyp, no. Tady, jo, ještě tohle jsem chtěla říct. Podle jsou dva, je teda na té levé straně je první prototyp. Webové stránky z toho projektu, který se týkal perinatální ztráty, těch vlastně ztrát v průběhu těhotenství, umrtí dítěte v průběhu těhotenství, a těsně po porodu. Nakonec vlastně to, co bylo výsledkem toho designového procesu, který vedli kolegové, byl web a linka pro pomáhající profese. A vlevo je ten původní prototyp a vpravo je vlastně to, jak ta stránka nakonec vlastně vypadala po několika kolech testování. A tam vidíte, že se to změnilo nejenom z hlediska tý, jakoby tý user experience, prostě ty lidi tam nemohli najít ty věci, rušili je tam ty chrpy a tak dále, nedokázali projít ty uživatelské cesty. Ale proč to říkám? Tohle asi všichni děláte. My jsme ten web dávali i znova, aby se na to podívali hlavně maminky, které prošly tou ztrátou. Jestli terminologicky, jestli to, co se tam píše, nepůsobí nějakým způsobem, který by mohl být zraňující. Jestli oni, když se tam dostanou, jestli dokážou z toho, protože to není web pro ně, jako cestovat na jiné stránky, kde pro sebe najdou pomoc. A to si myslím, že je důležitý. Vracet ten design těch služeb nebo těch výstupů, třeba v tom našem systémovém projektu to byly karty výukové a nějaké kanvasy a tak dále. K tomu, jestli jako ten jazyk je inkluzivní, jestli je srozumitelný, jestli není degradující, protože se může stát, že to prostě někdo bude cítit blbě. Takže myslím, že i tady na tom webu jsme něco kvůli tomu opravovali, abychom prostě nezranili ženy, které tuhle zkušenost mají nebo muže a hledají pro sebe pomoc. A blížíme se ke konci. Poslední fází je implementace a diseminace.
Já teďka čtu moc, moc hezkou knihu vlastně o tom, jakým způsobem vlastně, jakoby, jaký jsou možnosti té koprodukce, jakým způsobem s těmi lidmi z těch cílových skupin vlastně společně jako diseminovat a implementovat ty výsledky toho designového procesu a jak jako posílit tu jejich roli tady v té oblasti. Je to moc inspirativní, myslím, že třeba i tady taky máme rezervy v některých projektech, takže se těším, až to dočtu, napsala jsem ji tam do literatury. Tak a teďka vlastně už se blížím ke konci, mám tady tři poslední slajdy, které reflektují to, co jsem říkala. Jednak vy všichni asi jste si všimli, že v těch různých jakoby fázích i v tom, co jsem prezentovala, se objevily jako různá míra té participace. Někde to byla jenom informace daná té skupině, někde to byla snaha o konzultaci, někde ty lidé společně něco vytvářeli nebo dokonce měli podíl na rozhodování. Tohle to vlastně ta původní škála jako míry participace má 8 levelů a myslím si, že je docela dobrý si vždycky v každý té fázi jako říct, kde jsem a kam jako můžu dosáhnout, protože pro mě třeba by bylo strašně fajn, kdyby to mohl být jako nějaký plně partnerský způsob, ale prostě obě strany se to musí naučit nějakým způsobem tohle to společně spolupracovat. A v Praze je skvělá organizace jako doma, která měla ultimátní cíl, že bude vedená ženami se zkušeností s bezdomovectvím a jako vlastně dlouhodobě jako budujou tenhle ten cíl a není to tak snadný, jak se myslí ze začátku, ale dělají to moc, moc hezky, moc poctivě a jdou zatím. Takže tohle bych vám chtěla předat. Druhá věc je... Dala jsem dohromady seznam kompetencí pro tenhle ten typ designových projektů. Až mě vyděsilo i jako v diskuzi s kolegyněmi, jako kolik toho je. Já osobně bych tady vypíchla jako znalost třeba práva a legislativy a systému jako veřejných politik, když se pohybujeme v té veřejné sféře. A to, že člověk nesmí zapomínat jako pečovat sám o sebe. Dobrá zpráva je, že všechno tohle se dá naučit a nebo získat mentora a mentorku. No a špatná zpráva je, že vlastně jako je to nikdy nekončící jako podle mě proces, jo. Že já už to dělám fakt dlouho a no a je to furt něco. Takže tak to je. Poslední vlastně, co bych chtěla, abyste si odnesli. Já jsem s váma v těch necelých 90 minutách prošla těch 5 fází designového procesu. Ty, kteří ho neznáte, tak věřím, že si z toho můžete vzít to, že prostě je skvělý věci zkoušet a testovat a dělat to, co nejdřív. A především jako... napřed se dívat na potřeby lidí a na ten systém okolo nich, když chceme udělat nějakou změnu, protože prostě ta naše zkušenost je někdy tak šíleně jiná, až je to prostě překvapivý. Asi většina z vás ten designový proces má ošahaný, zná ho teoreticky, zná daleko jakoby rozsáhlejší vlastně teoretický frameworky. Tam vlastně si říkám, že bych byla ráda, abyste si odnesli to, že ta spolupráce s lidmi z marginalizovaných nebo sociálně vyloučených skupin nebo s lidmi s jinou zkušeností je v průběhu toho designového procesu a v tom výzkumu důležitá nejenom pro ty produkty a služby, které směřují přímo k ním, ale i v nějakých jako fázích, tak jak jsem se to snažila ukázat, i pro ty systémové projekty, které zdánlivě třeba směřují k úředníkům a úřednicím. Že prostě je potřeba fakt testovat jakoby s těmi lidmi, kteří jsou koncoví uživatelé a prostě zjišťovat to, jakým způsobem, jako, jaké jsou jejich představy, jaké jsou jejich potřeby a nějakým způsobem to prostě
skloubit. Stejně tak i testovat to, jestli to řešení prostě je pro ně akceptovatelný. No a poslední věc, jako asi se vám někdy stane, že vám budou lidi říkat, že něco nejde, že prostě něco nemůžeme, že takhle se jakoby, že tak výzkum s těma lidma se dělat nedá. Jako určitě to respektujte jako zkušenost, ale já bych si moc přála, abyste na to nerezignovali a zkusili to, protože moje zkušenost je, že zatím se to jako vždycky podařilo, když jsme dali dohromady síly nějakého většího nebo menšího týmu, tak jsme to vždycky nějakým způsobem, aspoň ten první krůček, hekli. Takže to je to, co bych si přála, abyste si odnesli. Tady jsem pro vás připravila zdroje. A vím, že teda zbývá posledních 10 minut, tak nevím, jestli už to nebylo dlouhý. A dívám se do slajda. Kompetence, kterými by měl disponovat dobrý výzkumník, který pracuje se znevýhodněnými skupinami. Já jsem, když se vrátím tady k tomu slajdu, myslím si, že jsou to tady tyhle ty kompetence. No, za mě je to jako pokora a pro mě teda nejsložitější jako bylo pustit se toho expertního pohledu. A myslím, že s tím někde ještě občas válčím, zvlášť když pracuji v těch sociálních službách, kde jsem tu expertízu měla fakt jako velkou. Takže to je ono. A ještě, co považujete za největší úspěch své designerské a výzkumnické kariéry? No, tak to je dobrá otázka. Přemýšlím nad tím. Nevím. Ale třeba teďka se nám stalo s kolegyněmi, to vlastně mě úplně vyrazilo dech. To se teda netýkalo jako lidí z marginalizovaných skupin, ale na základě jako poměrně robustního výzkumu a pozorování jsme udělali seznamovací jako konferenci pro sociální pracovníky a lidi jako z úřadu a z policie a z dalších jako institucí a organizací. A mě se jako, já už jsem se fakt podílá na hodně konferencích a vlastně nikdy se mi nestalo, aby za mnou tolik lidí přišlo a řeklo mi, že je to bavilo a že to bylo super a poděkovali mi a třeba i potom napsali. A to ještě já jsem byla jakoby vlastně hodně v té ideační fázi a to komunikační jako práci odvedla kolegyně, která dostala těch reakcí ještě větší kopu, tak to třeba bylo strašně moc milý. No. A vlastně, když nám někdo řekne dík, no, tak je to super. A pro mě teda je jako úspěch, nebo považuji za neúspěch, když mi ve výzkumu někdo neodmítne. Jako když dělám nějaký větší kvalitativní výzkum, dělám hodně rozhovorů, tak když se mi nestane, že mi někdo neřekne, že mi na něco neodpoví, tak začínám být nervózní, že jsem nedala ten prostor odmítnout odpověď. No. A co byste poradila lidem, kteří mají z práce například s postiženými lidmi obavy? Nevím. Záleží, může to být v pořádku a věřím, že jsou zatím nějaký důvody, které jsou legitimní. Asi bych potřebovala o tom vědět víc. Takže umím říct nějaký jako super recept. Ale včera na tom setkání k inkluzivnímu designu byla nějaká paní výzkumnice z korporátu, která mluvila o svojí zkušenosti, že šla pomáhat jako dobrovolnice na nějakou konferenci. Napřed tam prostě seděla za recepcí, pak pomáhala s nějakou asistencí, že se ty obavy rozplynuly. Ale jak říkám, jako ty obavy můžou mít nějaký základ racionální a nejde to říct úplně obecně. Vyčerpala jsem všechny otázky ze slajda. Tak poprosím kolegyně z Kisku, už mě můžou utnout.
Tak nevím. Tak, musím... Ano, slyšíte mě, prosím. Ano, ano, já jsem přemýšlela, jestli si mám vypnout mikrofon, nebo ne. Jo, já jsem si jenom potřebovala zapnout mikrofon, takže... Dobře, tak já se možná ještě zeptám, než teda to ukončíme, ještě máme čas, tak jestli ještě někoho něco napadá, co se třeba, kdo nepsal průběžně otázky do slajda, jestli se někdo chce ještě na něco zeptat, ať už teda kolegové online, nebo někdo tady v učebně. Tak nevidím, že by se někdo hlásil, takže myslím, že stejně většina dotazů asi padla v průběhu té přednášky, takže už asi teda jsme je vyčerpali. Tak já bych teda... A teď se ukázalo, že neumím zacházet s tým sama. Dobře, tak dobře, že vás máme zpátky. Já jsem chtěla sundat prezentaci, omlouvám se. Jo, já jsem v podstatě jenom říkala, že už to vypadá, že další dotazy. Aha, tak tady ještě máme jeden dotaz v chatu, tak já ho přečtu. Vidíte v té práci smysl a naplňuje vás? Kdy jste tak nějak zjistila, že byste chtěla pracovat v tomto odvětví? Já v tom smysl vidím a myslím si, že tady na ty designové směry, které kladou velký důraz na tu participaci, že musí člověk jako být orientovaný a věřit tomu, že to ten smysl má, byť už se to jako dostává do té běžné literatury, která se týká třeba public managementu a veřejné správy, alespoň v zahraničí. Ale já v tom smysl vidím, jako mě to baví. Já jsem jako sociální pracovnice vyhořela a musela jsem odejít, pak jsem se snažila rekvalifikovat na datovou analytičku. Tam jsem zjistila, že čísla nejsou pro mě v té jako úplně nejtvrdší podobě. A pak jsem vlastně přes UX research a různý typy designových projektů jako částí svého času se vlastně vrátila do těch sociálních služeb a myslím, mě to smysl dává a vidím i ty výsledky, jo. A taky vidím ty faily, o kterých jsem jako v tom testování, což je frustrující z krátkodobého hlediska, ale z dlouhodobého je to fajn, že člověk nemrhá veřejné prostředky. Děkujeme za odpověď. Tak já možná ještě využiju toho, že máme chvilku čas. A vlastně tam ve slajdu padl dotaz na to, co považujete za svůj největší úspěch. A když teď zmiňujete ty faily, tak jestli se můžu zeptat, co, jestli je třeba něco, nějaká služba, nějaký výzkum, co třeba považujete za svůj největší fail, co se vám nepovedlo? Ježiš, já mám jako úplně celý koncept, to se mi nestalo, ale mám jako série fuck-upů, jako od toho, že jsem fokusní skupinu udělala v Patře pro ženy bezdomová a přišly ženy o berlích, který se tam nemohly dostat. No, prostě spoustu těch věcí, které se jako týkaly právě přístupnosti, než jsme na to začali trošičku myslet. Ale třeba v rámci těch projektů, o kterých jsem mluvila, tak tam byla poměrně, jestli si vzpomínáte, jak tam byly ty poustry, jak tam byla ta těhotná žena, ten obrázek. Tak to byla taková věc, kde původně ta naše idea byla používat ty poustry v těch zařízeních. Ale na ty poustry byly poměrně jako rozporuplné reakce. Někomu se to nelíbilo, zejména těm lidem s tím postižením, jako části z nich, protože to nenaplňovalo jako ty znaky té estetiky, kterou my jsme třeba viděli v těch jejich pokojích, jo? Což třeba jako u části z nich byla taková ta estetika těch jako časopisů. Jo? A tak jsme vlastně to stáhli, jako tu ideu těch poustrů a znova jsme vrátili jako do testování vůbec ten vizuální styl toho, jak by takový výstup měl vypadat. Protože se tam začala jakoby být vlastně i jako taková určitá potřeba po stereotypnosti jako těch krásných subtilních žen a těch dominantních jako mužů a vlastně nějaká jako potřeba té organizace jako mainstreamovat to, že všechny těla jsou v pořádku a že prostě vztahy mohou vypadat různě, že to nemusí být jenom vztah muže se ženou a tak dále. A nepovedlo se nám v rámci toho projektu
spokojivou odpověď, takže jsme to nechali být prostě a v těch zařízeních to nechtěli, protože nechtěli tam mít sexualitu, nechtěli, některým se to nelíbilo, takže to byla třeba věc, která se nám, jako, kterou jsme nedotáhli a kterou jsme vlastně museli zabít, byť si myslím, že to ten potenciál mělo, ale no, tak to byla jedna z těch posledních. Dobře, děkuji moc za odpověď. Tak, poslední příležitost položit nějaký dotaz, jestli ještě někoho něco napadá. Je ještě teda jednu, jako mám takový, jako, a to se mi stalo několikrát, a to si myslím, že na to můžete narazit i jako vy další, jako pozvat si třeba klienty služeb mezi experty a expertky, jo. Skvělej do diskuze, do fokusek, do nějakého jako týmu. Skvělej záměr, ale prostě je potřeba to fakt promýšlet a mně se stalo, že buď ty lidi nechtěli mluvit vůbec, nebo vyprávěli jenom nějaký jiný příběhy z těch zranitelných skupin. Prostě ty experti se v tom necítili a v tom posledním projektu vlastně my jsme ty dva muže museli stáhnout, protože prostě ta skupina vůbec nefungovala a my jsme neměli dobře ošetřený vlastně jejich podporu, aby oni se mohli i tím, že byl covid, jo, plnohodnotně jako zapojit třeba do těch online setkání. Takže to vnímám třeba jako svoje selhání, že jsme dobře neošetřili vlastně celý ten systém, že jsme těch lidí neměli víc a prostě jsme to museli vlastně jako nechat do jistý míry vyšumět, na což teda moc pyšná nejsem. Dobře, děkuji moc za odpověď. Tak, vypadá to, že další dotazy už nebudou, takže já bych vám chtěla moc poděkovat za to, že jste se tady s námi dnes tak otevřeně podělila o svoje zkušenosti a pro všechny, kdo třeba zvažují studium v designové profilaci, tak vidíte, že je možné dělat spoustu zajímavých užitečných projektů, takže doufám, že vás to navnadilo. A tímto bychom teda se asi rozloučili a přejeme hodně štěstí v další práci. Děkuji moc krát a děkuji, že jste to vydrželi. Jsem to vyčerpala, ten čas. To vím, že je to těžký sedět u počítače 90 minut. Takže naschledanou. Naschledanou.